Viděli jsme opravdu velmi zajímavé. Jeli. Ty jsi tam byla dojata. Tam jsi... Teď mě to dojalo znovu, já jsem, musím trošku uklidnit. Já ti skočím pro kapesník, Lucko, ale napadá mě taková otázka, když si uvědomíme Marianin život, vůbec to, že v určitou chvíli došlo k nějaké velké změně. Jak ty se jako člověk dokáže? Jsi spíš konzervativnější typ? Já si myslím, že se dokážu přizpůsobit hodně. A že prostě, když přijde nějaká věc, která není dobrá, tak se snažím jí brát z té lepší stránky pozitivně a dát do toho veškerou sílu, energii, i když to je kolikrát strašně těžký, ale život prostě se tak někdy musí brát, někdy se to zvrtne, že je to hodně těžký, ale člověk i tak musí dál, takže prostě se jinak nedá. Máš pravdu, že ten váš úsměv a pozitivní přístup si všichni pamatují, ještě říct, Petře? Drží nad vodou. Takže, jestli tedy, Lucko, už jsi osušená, chceš ještě počkej, ať to tango taky za něco vypadá, ať je to pěkný, ať vypadá česky. Tak, jste připraveni? Jdeme na to. Lucie Borhejová, Petr Pik, první soutěž. Od souplek bělem žity, vrckové jsem musel odtěty. Učitelka tance je můj sen, před ňou pod nohami ztrácem zem. Má lehký krok a má šílý driek, smutné oči farby fialiek. Popája ma vůňou Chanel 5, len pre nás do hudba musí znít. Učitelka tance ma naučí, ako dámy držet v náručí. Postačí len málo slov, keď sa v rytme tanga vznášam s ňou. Lokálom už tango tiché znie, tango to je lásky vyznanie. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítim, že sa červená. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítím, že sa červenám. Teď první tango dnešního večera. Čekaj.